Čus Petrolheadi, okénko ze života Petrolheada. Já píšu vlastně blog ze života Petrolheada a teď bych chtěl jakoby vysílat i vlog ze života Petrolheada. Dneska bych chtěl něco říct o brzdách karbon keramiky versus ocelové brzdy. Je to časté téma, které řeším s klienty, kterým vlastně prodávám sportovní auta, dovážím sportovní auta. Je to téma, které se často řeší, rezonuje. A spousta lidí se ptá, jo, mám si pořídit karbon keramický brzdy, hele, takhle. A karbon keramiky, jejich hlavní výhoda je samozřejmě to, že dokážou snést extrémní teplotní zatížení. Další jejich výhoda je hmotnost, která je zhruba poloviční oproti ocelovým kotoučům. To znamená, už tady z toho všeho vyplývá, že karbon keramické brzdy jsou vhodné především pro extrémní zatížení auta na závodním okruhu. By the way, tohle využije možná procento uživatelů, co si koupí jako auto, jo? Jsou to lidi, co si koupí supersport, nebo co si koupí sportovně zaměřené auto, AMGčko, tyjo, já nevím, RSový Audiny, Bauráky, MK a tak dále. Potom to má smysl, pokud ten člověk to používá jako daily a jezdí s tím na závodní okruhy. Pokud ne a jezdí s tím klasicky daily, sem tam si s tím zajede zablbnout na okresku, tak je absolutně zbytečné, aby měl karbon keramický brzdy. Karbon keramický brzdy stojí 200 až 250 tisíc, někdy i víc, jo? Takže už jenom ta cena je samozřejmě gigantická a v případě těch karbon keramik je to ale dost pochopitelné, protože ten výrobní proces je strašně náročný a nevýhoda jejich je ta, že vlastně nebrzdí, pokud nejsou zahřáté. Jo? Takže ocelový kotouče, samozřejmě nemyslím tím sériový, který když zadupnete v Kodiaku ve 160, tak se vám zvlní a prostě jsou úplně na maděru, ale myslím tím jako sportovní ocelový kotouče, správně chlazené, tak fungují velmi dobře a není třeba karbon keramik. Ty karbon keramiky opravdu jsou potřeba pouze, pokud tomu autu dáváte totální sadu, jo? Kde byste ty ocelové kotouče už přehráli a přestali vám brzdit. To znamená právě na tom okruhu, když tomu dáváte drill takový, že by ty oceláky to nevydržely prostě a ztratili brzdný účinek, tak ty karbon keramiky ten brzdný účinek pořád drží. To je jejich hlavní výhoda. Potom ta hmotnost, která samozřejmě v motorsportu je naprosto stěžejní. Jo, takže teď si jako sami v hlavě nastavte, jestli potřebujete karbon keramický brzdy nebo ne. Za mě to je v 99% naprosto zbytečná záležitost, kromě designu. Ještě bych řekl, že takovou výhodou jakoby těch karbon keramik je samozřejmě design, vypadají perfektně, ty třmeny jsou většinou brutální, samozřejmě ty kotouče jsou obrovský, co se týče toho průměru, jo. Vypadá to super a nekorodujou, jo. Jejich výhoda je třeba i odolnost vůči korozi. Takže pokud chcete kotouč, který je odolný vůči korozi, vypadá výborně a uděláte s tím parádu a máte prachy, pořiďte si klidně karbon keramiku, ale počítejte s tím, že ten kotouč nebo ta brzda vám nebude brzdit, pokud ty brzdy nebudou zahřáté na provozní teplotu, jo. Na druhou stranu moderní auta už disponují vlastně řešením takzvaného přibržďování, jo, se zahřívají prostě na tu provozní teplotu už od začátku. Takže moderní auta, které tímto systémem disponují, tak dokážou vlastně už mít ty brzdy účinné i při těch jako prvních kilometrech v uvozovkách, jo, takže teď je to na vás. Za mě často zbytečný, pokud si pořizuju klasický auta, sportovní MK, SLO a tak, jezdím s tím na okresky, dálnice, prostě dělám s tím sem tam parádu. Prostě mimo závodní okruh jsou karbon keramické brzdy zbytečné a je to pouze designovka pro fajnšmekry, kteří mají prachy. Pokud chcete být trochu ekonomičtí a spíše ty peníze investovat jinam, tak si pořídíte kvalitní závodní sportovní kotouče. Musíte uvažovat. Vždycky je to o tom, na co to auto chcete primárně a podle toho bych volil tu brzdnou soustavu a řešil bych brzdy. Jo, pokud máte extrémní prachy, pořiďte karbon keramiky, pokud nemáte prachy, stačí vám sériový sportovní brzdy, pokud chcete něco lepšího, tak si pořídíte prostě, necháte si v dílně namontovat lepší závodní brzdy nebo lepší sportovní brzdy, ale ty karbon keramiky jsou fakt až taková poslední jakoby možnost, když už chcete být jako fakt fančmekři a jezdit na těch okruzích a dávat tomu totální drill a nechcete ty brzdy utahat, protože ty karbon keramiky samozřejmě neutaháte. Oni jsou neutahatelný, jo. Oni prostě fungují a jako brzdí, jo. Takže je to vždycky o tom, na co to auto potřebujete. Díky za pozornost. Tohle byl videoblog ze života Petrolheada, který bych chtěl vždycky takhle vysílat. Teďka sedím ve Volvo S90, tak mám krátkou chvíli, tak si tady užívám prostě ten krásný, jakoby interiér bílý, jo.
No a tak jsem si řekl, že natočím něco o brzdách. Příště bych chtěl natočit něco o elektromechanické ruční brzdě, nebo parkovací brzdě, o které se málo ví, že slouží i jako záchranná brzda, něco jako ve vlaku, protože ta elektromechanická brzda často nebrzdí pouze zadní nápravu, ale brzdí všechny čtyři kola a má docela zajímavý parametry, které mnoho z vás určitě nezná a které bych mohl vysvětlit příště. Díky ruční brzdě klasické páce dokážete samozřejmě spoustu věcí jako kvalitní profesionální řidič odvrátit. To znamená, pokud to auto dostanete do nějaké nepředvídatelné situace, tak díky ruční brzdě klasické páce zatahovací dokážete jakoby to auto korigovat. Ale musím říct, že elektromechanická brzda, která v poslední době je velice vymazlená, velice funkční a slouží jako záchranná brzda, a tak vlastně ve spojení s ABS-kem funguje výborně i při krizových situacích, což právě mnoho z vás určitě neví. A myslím si, že nikoho z vás nenapadlo to tlačítko, to znamená to tohle. Nikoho z vás nenapadlo tohle udělat za jízdy. Že jo? Tak o tom si řekneme něco příště, co říkáte. Dík, čus. Ještě něco málo k těm karbon keramickým brzdám bych rád dodal. Existuje totiž spousta mýtů okolo těchto jako brzd a i spousta autičkářů si často myslí, že karbon keramický brzdy vydrží všechno a že jsou prostě nezničitelný. Takže já vás chci vyvést do milu, není to tak. Opravdu karbon keramické brzdy nevydrží věčnost, taky degradují stejně jako ocelové brzdy. Samozřejmě vydrží mnohem víc, při běžném používání klidně 150 000 km. Avšak pokud jezdíte kudlu na okruzích a jezdíte na čas a jezdíte fakt jako, že se chcete umisťovat, to znamená, musíte využívat ty brzdy naplno a jezdíte třeba na okruzích, jako je Hockenheimring, kde se brzdí z 200 km rychlosti na velmi malé rychlosti a opakovaně, tak ty brzdy vám mohou vydržet pouze 25 000 km, to je naprostá realita. Takže ne věčnost, ale 25 000 kiláků. To znamená, že pokud jezdíte okruhy a jezdíte okruhy jako naplno, tak i ty brzdy vám prostě jako se zruší a musíte je vyměnit. Měníte třeba co 25 000 kiláků a stojí 400 000 i více, jo. Proč stojí 400 tisíc? No protože když si konfigurujete v rámci nového auta, tak musíte počítat s tím rozdílem oproti těm ocelovým kotoučům. Jo, to znamená, tam vás to vyjde na těch 200-250, ale pokud je potom měníte, tak vás to klidně může vyjít na něco pod půl míče, jo? Naprostá realita. Takže zase na druhou stranu, co si budeme, že jo, ruku na srdce, kdo provozuje motorsport, tak není chudák. Lidi, co provozují motorsport, investují do sezony několik milionů až desítek milionů. Lidi, co jezdí jako špicu, tak několik desítek milionů můžou jako klidně utratit za rok. Jo. Takže nějakých 400 tisíc jako za brzdy jednou za rok není takový problém. To je jasný. Ale je třeba to zvážit, protože opravdu ty karbon keramiky nejsou pro každýho a nemusí být jakoby nutností. Jo. Je to opravdu jako hlavně otázka pro vytrvalostní závody a závody, jako kdy to auto jede hodně dlouho a hodně brzdí a ty brzdy samozřejmě dostávají brutální záhul. Takže karbon keramiky stojí ranec a mění se třeba jednou za rok co 25 000 km, pokud jezdíte kudlu na okruzích a jezdíte na čas a chcete se umisťovat. Další věc, něco z historie bych chtěl říct ještě o karbon keramikách jako takových a o tom materiálu vůbec. Jo. Věděli jste, že karbon keramika jako materiál se začal používat zhruba v 70. letech minulého století a bylo to v letectví a v kosmonautice? Přesně tak. Zhruba o 10 let později, v 80. letech, se začal objevovat karbon keramický materiál u brzd v motorsportu a na přelomu tisíciletí přišla automobilka Porsche s tím, že vlastně vrazila karbon keramický brzdy do sériového auta, byla to 911-996. A následovali další výrobci, Brembo, výrobce vlastně brzdových systémů, začal dodávat pro Ferrari, pro Aston Martin, převzali to samozřejmě v Bavoráku, v Mercedesu a všechny tyhle značky, co vyrábí jakoby ty svoje sportovní řady. Takže tak, to něco málo z historie. Výroba karbon keramických brzd je dost náročná, probíhá při teplotě až 1700 stupňů. Paradoxně odcházejí víc ty kotouče, jo, protože normálně vám ty brzdy, jak
jako mohou vydržet klidně 150 000 km, ale vlastně při těch obrovských zatíženích na těch závodních okruzích odchází kotouče paradoxně ne desky, jo. Ale samozřejmě se to mění většinou celý, protože ta deska není tak drahá jako ten kotouč. Ten kotouč vlastně tvoří jako gro té ceny. Jo. Deska je za zlomek, kotouč stojí raketu. Takže je třeba to zvážit, no. Je to na vás. V každém případě vypadá to dobře, nerezne to tak, mně se to líbí a na autech, jako jsou GTčka od Porsche a tak dále, GT3, GT4, jo, to určitě smysl má. Hlavně vizuální teda pro ty lidi, co to nevyužijou na okruhu, ale chtějí jakoby být za macho typky, tak ty karbon keramiky mají v autě, se kterým v podstatě jezdí jenom na okreskách. Ale není to opravdu nutný, jo. To je důležité si říct a je to zbytečně, mnohdy zbytečně finančně náročný, jakoby. Takže tak, díky za pozornost, příště zase natočíme něco jiného. Chtěl bych natočit video o elektromechanické ruční brzdě, parkovací brzdě, která slouží, a to určitě málo kdo z vás ví, jako záchranná brzda. A může to být taky zajímavé téma. A je to vlastně navázáno na ABS, výhodu tady těch moderních elektromechanických brzd je i to, že vlastně brzdí všechna čtyři kola, ne pouze zadní, jako klasická páka. Klasická ručka je zase výhodná v tom pro extrémně šikovné řidiče, že si můžete to auto korigovat různě v nepředvídatelných a krizových situacích. Ale kdo jako je špičkový řidič, jo? Takže pro běžného řidiče elektromechanická brzda dává smysl. A nebojte se to vyzkoušet, třeba zatáhnout ji nebo zatáhnout, zmáčknout to tlačítko, zvednout to tlačítko za jízdy při malé rychlosti, uvidíte, co to udělá. Díky moc za pozornost. Čus.